Čau, tak jsem tady. Ahoj. Tak kam půjdeme? Tak jako můžeme na vyhlídku třeba. Tam teď nikdo nebude, tak tam budeme úplně sami. Co ty na to? No dobré. A zapni aspoň rádio. No tak jo, tak pojedeme. Máš mě ráda jako sex v autě. Jsou to zadní sedačky, kde mrdám tě. Chtěl by tě svít, jsou úplně do nás. Chtěl by teď být mezi těma nohama. Zvolna kalhotky si sundej. Od zvolna kalhotky si sundej. Zvolna kalhotky, zvolna kalhotky si sundej. To čo má znamenať? Někdy příště slíbí si a